Ráda bych vám ukázala, jakým způsobem funguje právě zmíněný smart výukový software online, který v současné době už je aplikací Microsoft Teams. Dovolte mi, abych vás seznámila se skutečností, kterou tady vlastně máme připravenou. Já jsem paní učitelka, která má nastavený software tak, že Smart Learning Suite v angličtině máme už v současné době propojený s žáky, kteří se nacházejí mimo vlastně tuto místnost. Jsou doma, sedí doma. První aktivita, kterou bych vám ráda předvedla, je společná práce všech žáků v jednom jediném prostředí. Je to takzvaný workspace. Já tedy ukážu, že v tom prostředí Smart Learning Suite, tedy ta online verze softwaru Smart, je součástí Microsoft Teams. Jenom chvilečku to bude trvat, než se připojíme. A za chvilečku se ukáže právě takzvaný workspace, tedy pracovní plocha. A když se podívám na Student Progress, tak za chvilečku uvidíme prostředí, které bude pro všechny stejné. To prostředí vypadá, že je maličké, nicméně kdybychom ho ovládali tak, jak jsme zvyklí pracovat s dotykovými zařízeními, tak uvidíte, že už máme společné prostředí viditelné. Žáci u sebe doma a já ho mám tady u sebe. První aktivita, kterou já poprosím, aby mi žáci na dálku udělali, je vlastně přidat obrázek, který znázorňuje příslušné zlomky. Takže tématem, na kterém budeme si všechno ukazovat, jsou právě zlomky. Takže teďko moje ukázka toho, co mají žáci dělat, bylo to přesunutí obrázku 4/4, 3/3. A já teď bych poprosila ostatní žáky, aby mi přesunuli zlomky k těm zápisům, kterým odpovídají. Takže chvilečku počkáme a já věřím tomu, že uvidíme všichni, jak pracují všichni žáci na dálku, nejenom já. A teď bych poprosila žáky. Tak, vidíte, už nám přibyly dvě poloviny, jsou tam dvakrát, ano, máme tam třetiny, výborně. Tak, žáci na dálku se opravdu snaží. Vypadá to, že budeme mít brzo hotovo. No a jsme ve škole. Byť máme tedy žáky daleko a bylo by dobré žáky ohodnotit. A protože už máme práci žáků hotovou, tak já jako paní učitelka všechno zkontroluju, vypadá všechno výborně a samozřejmě žáci si zaslouží také odměnu. Co jiného ve škole než jedničku nejlépe v kroužku. A já teďko uvidím za chvilku reakci žáků, kteří samozřejmě budou rádi, budou spokojeni a udělají třeba smajlíky nebo mi odpoví nějakým způsobem na to, že úspěšně splnili tady svůj úkol. A vidíte, už mi tady smajlíci naskakují, mám tady i srdíčko. No a protože mám žáky samozřejmě daleko, sedí doma, tak já se můžu si kliknout na jakoukoliv část, kterou mi přidali a vidím, že srdíčko mi poslala Kája a smajlíka tady mám třeba od Ivči. Takže to byla ukázka společné práce učitele i všech žáků v jednom jediném prostředí. No a já bych teď postoupila kousek dál. Mám tady připravenou další aktivitu, protože pochopitelně ve škole nebudeme vždycky pořád všichni pracovat jenom v jednom jediném prostředí, ale je také někdy potřeba, aby každý žák pracoval sám individuálně. Můžete si představit tu situaci tak, že bude mít každý žák k dispozici nějaký pracovní list. No samozřejmě v elektronické podobě. Já tedy v tomto okamžiku opouštím tuto aktivitu. Další aktivitu, kterou mám pro vás připravenou, jsem nazvala individuální procvičování. A já v okamžiku, kdy nasdílím link pro žáky, tak oni se mi budou moci do té aktivity velmi rychle přihlásit. Tak, jediné, co musím ještě udělat, je samozřejmě vyhledat ten správný kanál, do kterého potřebuju ten odkaz nasdílet. No ten kanál je pochopitelně v Teamsech, jak jinak. Já tedy ho vyhledám, náš kanál se jmenuje Smart. Je to Smart v SVS Teams. Tak.
Odkaz je připravený, nechám ho čistě jenom sdílet a v tomto okamžiku už mají všichni žáci v Teamsech nový odkaz. Můžeme se eventuálně i podívat. Tady je náš kanál a jak vidíte, individuální procvičování už máme k dispozici. I učitel se může přes tento odkaz dostat do stejného prostředí. Tentokrát tedy mají všichni žáci ty elektronické pracovní listy. Jenom chvilečku potřebujeme počkat na to správné přihlášení a já už se teď podívám, jestli mi žáci budou pracovat. Tím, že už žáci pracují, tak to poznám podle toho, že tady právě vidím jejich jména. Žáci tedy mají nějakou aktivitu připravenou. Pochopitelně se i já můžu podívat na to své zadání a vidíte, že máme tady k dispozici možnost. Znázorněte graficky zlomky. To znamená, že máme vpravo dole nějaké malé dílčí obdélníčky, takže žáci budou brát nějaké obdélníčky a budou zkoušet tedy dávat třeba v tomto případě 3 poloviny. Takže máme 2 poloviny, 3 poloviny, jo, pak budou 2/3 a tak dále. V pravé části potom zase můžete vidět, že žáci dostali nějaký úkol, kde musí samostatně pracovat. No a já teďko pevně věřím, že žáci už takhle zase vzdáleně pracují a za chvilku se podíváme tedy na to, abychom mohli zase žáky hezky ohodnotit. Já vidíte, už mám žáky 3 a já se vlastně i na ten průběh práce můžu podívat. Takže jak vidíte, tak Ivča už mi pracuje, sečí síly stačí. Jenom budu doufat, že všichni uvidí, že máme rozlišené poloviny, třetiny, čtvrtiny, že jsou tam ty dílky připravené. Můžu se podívat na dalšího žáka, jak mi pracuje v daném okamžiku. Tak, vidíte, že opravdu nám to tady všechno hezky probíhá. Hezky, výborně. Takže každý z žáků si pracuje, jak vidíte, na svém vlastním pracovním listu a učitel se může samozřejmě dívat. Kdyby bylo zapotřebí, tak také můžu žákovi takhle na dálku poradit, že třeba tady pozor, vykřičník, tady je chyba, nebo můžu přidat rovnou ohodnocení. Ovšem není nutné, aby učitel neustále stál nebo seděl u počítače a opravoval žákům, co zrovna dělají. Takovýmto způsobem totiž můžeme tu práci nasdílet třeba na 2 dny, na 3 dny, na týden, jak učitel chce. Teprve, když ukončí sdílení tohoto úkolu nebo aktivity, jak chcete, tak potom už žáci nemají zpět přístup. V okamžiku, kdy chci zadat žákům třeba nějaký domácí úkol nebo třeba i písemnou práci, tak se domluvíme na přesném časovém intervalu, kdy budou mít žáci tuto aktivitu otevřenou, budou jim mít k dispozici. Potom ukončím takzvané sdílení, práci jim ohodnotím a obdobným způsobem, jako jsem ukazovala to sdílení nebo vytváření toho linku, tak můžu žákům poslat znovu a žáci uvidí své práce už tentokrát opravené. Ještě jednu věc bych ráda vám tady ukázala. Pokud budou žáci spokojeni a budou mít tedy hotovo, tak já vždycky doporučuji, aby mi ťukli na tlačítko Done vpravo nahoře a já potom uvidím takové zelené zatržítko u jejich jména a to je vždycky pro mě jako pro učitele taková známka nebo potvrzení toho, že už jsou žáci se svou prací spokojení. Jak můžete vidět, Paolo, mám k dispozici zelené zatržítko a vím, že už tedy je hotovo, Ivča už má také hotovo a já už se můžu tedy podívat na nějakou práci, kterou žák považuje za ukončenou. A jak vidíte, máme tedy už hotovo, Ivča mi to krásně všechno udělala, takže co jiného může udělat učitel, než zase dát jedničku. Podíváme se na dalšího žáka. Tentokrát Kája už také mi dala zelené zatržítko, krásně mi to tady zpracovala, dáme také jedničku.
No a poslední žák, kterého máme dneska tady k dispozici, mi to taky dal, pardon, taky mi to dal hezky, takže i tehle ten žák, žákyně dostane jedničku. Takže to by byla ukázka druhé aktivity, kdy tedy každý ze žáků si pracuje na svém pracovním listu nebo písemné práci, jak chcete, a nikdo k sousedům nevidí. Nicméně učitel má neustále k dispozici jejich práci i v dané chvíli, ale i třeba zpětně, když se vrátí třeba po několika hodinách ke svému počítači. To byla tedy druhá aktivita, kterou jsem vám chtěla ukázat. Pojďme se podívat na aktivitu třetí. Asi mi dáte za pravdu, že když už jsme se něco naučili a něco jsme si procvičili, tak asi máme taky nárok na to si chvilečku hrát. Pojďme si tedy hrát. A já nazdílím další z aktivit. Pojďme domů, opustíme tuto aktivitu a já spustím řádění příšerek. Nicméně nejdříve nesmíme zapomenout na sdílet. Protože teď v současné době ještě žáci vůbec ani neví, že mám pro ně připravenou nějakou další aktivitu. A teď už je čas zase nazdílet žákům odkaz na hraní si s příšerkami. Opět bude odkaz vložen do Teamsu, do příslušného kanálu. Já ho opět vyhledám. Tak. To je ono. Máme nazdíleno. Výborně. A v okamžiku zase, když se podívám do Teamsu a do toho našeho příslušného kanálu, vidíte, společné zábavné procvičování je připraveno a žáci zase mohou se mi tedy do toho prostředí přihlásit. Dovolila bych si vás ale upozornit, že tentokrát to nejde bez přítomnosti učitele, tady tato aktivita. Takže já jako učitel všechno připravím, nastavím a přihlášení žáci si tedy budou moct hrát. Odstartuji pro třídu. Výborně. Eventuálně jsou tady jejich přihlašovací údaje. Já věřím tomu, že budou vědět. Zase zkusím chvilečku počkat, až se mi žáci přihlásí. V okamžiku, kdy máme do aktivity už přihlášené žáky, tak je učitel rozdělí do týmu. Já tady mám dneska tři žáky, tak klidně nechám soutěžit každého za sebe a každý bude v jednom jediném týmu. Každý dostal tedy přidělenou příšerku a s každým získaným bodem se příšerka bude trošičku více líhnout. Až se vylíhne příšerka, tak dotyčný žák vyhrál. Odstartuji kvíz. Tak, výborně. A už mají žáci připravené otázky, pochopitelně na zlomky, jak jinak. Dneska se věnujeme zlomkům a vidíme, Ivča už zvolila první správnou otázku, Kája také. Tak, další správná, prostřední a Paolo už má taky správnou. Tak uvidíme, zdá se, že máme šikovné žáky, žádná špatná odpověď. Kdyby byla špatná odpověď, dojde k zatřesení toho nevylíhnutého vajíčka. Ano, jako třeba teď jste mohli vidět. A to ale znamená, že dotyčný žák může samozřejmě pokračovat dál, ale už s menším procentem úspěšnosti. My už tedy máme dvě příšerky vylíhnuté a počkáme ještě na žáka posledního, aby nebyl smutný, že jsme ho nějakým způsobem obešli a nedali jsme mu dostatečné množství času. A výborně, vidíte, už máme celou tu naši soutěž tedy hotovou, připravenou. 5 vteřin slávy pro vítěznou příšerku. No a pojďme se podívat, co všechno nám ještě to vyhodnocení umožňuje. Například tedy vidím, že žák, který jako první měl vylíhnutou příšerku, byl 100% úspěšný a byl hotový za 20 vteřin. Druhý žák opět 100% úspěšný za 27 vteřin. No a třetí žák chvilečku váhal,
Úspěšnost byla 66%, 52 vteřin. Nicméně, to ještě není všechno, co nám tady ten software umožňuje. My se totiž můžeme podívat celkově na to, jaké otázky byly zadány a jakým způsobem vlastně žáci odpovídali. Takže například vidím, že jednu polovinu všichni žáci věděli, že jsou dvě čtvrtiny. Krom toho, že vidíme zadání, vidíme nabízené odpovědi a koláč úspěšnosti. Takže první otázka byla zodpovězena všemi správně, druhá také a s tou třetí tam byl trošičku problém. Mně jako učiteli to samozřejmě dává obrovskou zpětnou vazbu, abych viděla, na co se mám ještě při své výuce zaměřit. No, takže co máme vlastně za sebou? Máme za sebou výuku ve Workspace, máme za sebou procvičování. V tom nastavení každý má svůj vlastní pracovní list. Trošičku jsme si hráli. A že by nám ještě chybělo zkoušení? No, pojďme si to vyzkoušet. Já nastavím další z těch aktivit a tentokrát to bude i hlasování. Hlasování je ve Smart výukovém softwaru online velmi jednoduché a co nám učitelům nabízí? No pochopitelně i vyhodnocení. Pojďme tedy se podívat na další z těch aktivit. Půjdu domů, opět bychom nazdíleli příslušný link a spustíme tu aktivitu. Jakmile spustím, jako já, učitel, hlasování, tak ho žáci zase uvidí. Opět připomínám, že i u této aktivity musí být učitel u svého monitoru, u svého zařízení. Žáci jsou stále přihlášení, vidíme a můžeme jet dál. A předpokládám, že otázky už každý vidí, každý si je čte. A jakmile budou žáci odpovídat, tak zase já, učitel, tedy uvidím, jak odpovídají. Ten percentuální koláč je odpověď všech žáků z celé třídy. Co můžu také udělat, je to, že můžu ukázat jednotlivé otázky a podívat se, kolik žáků už splnilo tu, kterou otázku. Takže to je třeba první otázka, kterou vidím, že už je splněna na 100%. Druhá otázka na 67%. A třetí otázka, už tam nějakou odpověď také mám. Takže vrátím se ještě zpátky. Vidím, že by to mohlo být všechno v pořádku. No a v okamžiku, kdy mi tady všichni žáci už odpovědějí na všechny otázky, tak víc už toho nemůžu vlastně chtít. Tedy všichni odpověděli všechno a já si dovolím tuto aktivitu, tedy hlasování, ukončit. A pojďme se podívat na výsledky. Výsledky mohou vidět i žáci na svých zařízeních. No a já, učitel, zase vidím všechny ty výsledky, které tady máme k dispozici. Vidím každou otázku zvlášť, jakým způsobem byla zodpovídána. Já teda přiznám, že mám dneska výtečné žáky, já bych chtěla mít ve škole stále takto skvělé žáky. Nicméně podívejte, našli jsme tady i nějakou chybnou odpověď. Ale jinak si myslím, že to dopadlo naprosto výtečně. Pochopitelně opět je možné udělat nějaké revize, pokud byste měli například spuštěnou týmsovou schůzku, můžete zároveň na žáky mluvit na dálku. Pokud byste pak byli později třeba zase ve třídě, tak samozřejmě můžete komentovat i ve třídě. No ale já bych vám ráda ukázala ještě jednu věc a to je právě vyhodnocení hlasování. Já si můžu exportovat všechny výsledky do vlastně excelovského souboru, dám si ho hned uložit, jenom koukám, bych věděla, kam mi to vlastně všechno se přidá. Tak si to dám třeba tady takhle do dokumentů. Tak. Samozřejmě musím si vždycky najít ten správný soubor. Tady mám ty výsledky. Už se mi otvírá Microsoft Excel
a já uvidím přesně, jaký žák mi jakým způsobem vlastně odpovídal. Jo? Takže můžeme vidět výsledky všech žáků, jejich odpovědí, já jim na to opět můžu reagovat a můžeme odpovídat. Já si myslím, že to by mohlo jako ukázka docela dobře stačit. Znamená to tedy, že jsem vám ukázala, jakým způsobem může fungovat smart výukový software online jako aplikace v Teamsu. Pokud byste ji chtěli jako aplikaci Teams najít, tak běžný postup, klikneme aplikace, najdeme. No a to si myslím, že by mohlo být ode mě všechno. Možná snad nakonec ještě pár nějakých doporučení. Co bych vám ještě řekla na závěr? Samozřejmě je to těžké nemít žáky ve třídě, ale to spojení Microsoft Teams a smart výukový software online si myslím, vám může podat tu pomocnou ruku a všechno zvládnout. Můžete mít žáky ve třídě a komunikovat s nimi? No, nejde to. Ale můžete mít žáky doma a komunikovat s nimi? Ano, přes Microsoft Teams. A že by vám děti nemohly napsat písemné práce, otevřené úlohy? Proč ne? Teď přece máme workspaces ve výukovém softwaru online. Takže já vám přeju, ať se vám daří v propojení obou dvou platform. A kdybyste někdy potřebovali, tak určitě na portálu ve škole bude otevřený webinář a já vás ráda přivítám na tomto webináři, kde vám vysvětlím konkrétně, jak k tomuto propojení můžete přistoupit a naučím vás to. Děkuji vám a mějte se hezky. Naschledanou.